večer, dámy a pánové. Dobrý večer, máme březen a budeme slavit roční výročí našeho karanténního života. Ale uvědomil jsem si, jak strašně rychle mě to uteklo, přestože jsem přišel o většinu práce. A on se mi nějak deformuje čas úplně. Já mám dneska daleko méně práce, pochopitelně, než jsem mýval. Ale vůbec to tak necítím. Naopak, tím, jak mám méně práce, tak mně se něco v mozku změnilo, že mám pocit, že ji mám pořád stejně, jako jsem mýval. Akorát jí mám nepoměrně míň, takže já mám něco v úterý a ve čtvrtek a už v neděli si říkám, zas to úterý bude. A pak si říkám, to je narvaný týden, protože mám i čtvrtek něco. A připravuji se na to jako na ohromný týden. Já jsem dřív přišel pozdě v noci domů a brzo ráno třeba někam jel a to bylo 4 dny za sebou. A pak jsem si říkal, bude víkend, to bude dobrý. Teď mám víkend víceméně celý týden. A v porovnání s minulostí říkám si pozor na ten pátek, tam mám něco dopoledne a už od středy se dívám do diáře od kolika hodin, to je do kolika. A každý den si říkám, to je zase pryč ten den a skoro nic nedělám. A teď jsem čet zprávu, že nějakýho Francouze 88-letýho chytli v autě, kdy jel na očkování a chytli ho, protože jel rychlostí 191 km v hodině. A já jsem si říkal, ten na tom bude jako já. Ten byl tak vynervovaný, že ten den něco má. A že je očkování, že by to nemusel stihnout, nebo že přijde pozdě, že to malinko přepálil.